Zdravíčko, dneska opět ze serveru NC Box a tentokrát s Valžánem, který mi slíbil, že mě provede po serveru nebo aspoň po spawnu a mě i vás tím pádem seznámí s tím, co tu je. Tak, takže Zdravím, můžem. já jsem Valžán a já jdu tady pekly má pěkně provést. Takže, vítej na serveru. Děkuji. Ty Jinak, taky. abych tě, děkuji. Jinak, abych tě trošinku zasvětil, tady to je náš XT server NC Boxovej. Ano, historie NC Boxu mě zajímá taky, no, obecně, vím jenom málo zatím. Hele, celý to vzniklo tak, že byl nějaký pan Nargon a pak byl nějaký pan Kapsi. A ty si nahrávali a nahrávali a jednou si řekli, že by bylo fajn, kdyby nahrávali spolu. Tak začali nahrávat spolu, pak si řekli, že by bylo fajn, kdyby nahrávalo víc lidí. Tak se to začalo rozšiřovat a rozšiřovat, pak se dělali občas nějaký nábory. A teď je to v takovém stavu, že nábor je oficiálně uzavřený, ale když se nám někdo líbí, jako třeba tady pan Peklim, tak mu prostě napíšem a prostě ho zlomíme, přemluvíme, naslibujeme všechno V možný. tomto případě nebylo potřeba, ba právě naopak. A prostě ho máme tady. Jinak tady to je už náš XT server, protože většinou to dopadne tak, že ho nějakým způsobem úplně zbouráme, protože jak je tam přes 20 lidí, tak se strašně zalaguje a tak. Ale Jasně. baví nás to. Jinak, tady ten server začal tak, že tady byl náš původní spawn a je tady i spawn, když se spawneš. Tady byla taková malinká kůča, když jdu tady k tomu, kde byla první taková naše, takový náš srub, kde nic nebylo. A teď, když se do toho srubu právě podíváš, tak už tady vidíš emmy chesty, vidíš tady i nějaký základní nástroje, tady to všechno si můžeš půjčovat, je dobrý to pak i vrátit. Jasen. Jo. Jinak tady máš třeba Division Sigil. Je to takový, pár lidí třeba u nás na serveru má s tím takový trošku problém, protože si říká, tyjo, já bych si chtěl začít všechno od začátku. Takže není to podmínka, nemusíš to používat a je to vyloženě na tobě. Já třeba razím takový, ne pravidlo, ale prostě já jsem si udělal tamhle baráček někde, nebo mám obydlenou jeskyni a ještě jsem se ani na ten server moc nedostal. Jinak, takhle to tady začalo. Asi takový náš hlavní teďkon designer tady toho serveru je Shadran, který má prostě úplně neskutečný stavby. To je prostě bombastický. Jo, a navíc výkon, jako on strašně No. moc věcí za strašně krátkou dobu vyprodukuje, to No, je. protože on to umí, jo. No. Já vždycky všechno hledám půl hodiny někde a on prostě přijde s řešením. Tady máme nějaký portály. Tady je portál do Last Millennia, jestli víš. Tady máme portál do Deep Darku. Ten Deep Dark, to je těžící oblast. Možná, já nevím, asi jsi tam byl někdy? Deep Dark jsem viděl možná jednou v nějakém videu a Millennium vůbec nevím. Last Millennium, to je vyloženě, tam máme spawny, to ti pak ukážu. A Deep Dark, to je taková těžící oblast. Je to tuším z modu Extra Utilities, je na to potřeba plno Bedrockium, to se dělá s Jo, kompresováním nějakého koblohu. ano, aha. A udělá se tady ta věc. Jinak je Ještě nedávno se těžilo v Twilightu, už je teda změna. Teď je Deep Dark, Hele, jo? takhle, já ti to řeknu jinak. Je možný těžit tam i tam. V tom Deep Darku je víc surovin. Teoreticky je tam, říká se, že je tam snad o 30% víc surovin. To znamená, že když by si měl, já ani nevím, můžeme se podívat do Deep Darku, jak to tam teď momentálně vypadá. Ale mám takový pocit, jo přesně, že tady ještě nikdo ani, ne pozor, tady je portál. Aha, jo. Ale Nahoru, dolů, dolů, co? Jo. dolů, až Ježíš. úplně dolů. Ty jo, ještě, že jsem nebyl Ale krok. bacha, je to tady v ohubu, protože Potvory, ne? Nějak by to měly za být, co prvý je vím. tady strašně moc potvor a za druhý tě tady zabíjí i tma. Aha. Takže bacha, když bys někam jakoby šel a říkal si, dobrý, mám nějaký svítidlo, tak je dobrý tam dávat torčky. Já se vrátím zase na ten náš skvělý spawn. Tak, jo, jinak to Last Millennium, tam se pak dostaneme taky, anebo vezmem to, teď je to úplně jedno.
vezmeme to ještě do toho Last Millennia. Jinak Last Millennium je taky z toho modu, jak jsem říkal. Mm-hmm. A tam vyloženě, když to Last Millennium vidíš poprvé, tak máš tady takovou plošinku. Tady někde je nějaký NPCčko a vůbec nevím, k čemu to úplně jakoby slouží. Ale teď tady momentálně tuším, že Tulák začal stavět spawnery na moby. Mob trapky prostě. Jo, teď si uvědomuji, že už jsem tu byl, že mi to někdo ukazoval, teda jenom letmo, jo, tak už jsem se zorientoval. Jo, vím, že tu jsou teda ano, spawnery na potvory všelijaké. Přesně tak, takže se to využívá pro tohle. Nevím, v jakém je to chodu, jestli je to zapnutý, jestli se to dá zapínat. Jo. Vůbec netuším, ale vím, že je to nějaký takovej taky jeden z velkých projektů, který se tady dělá na serveru. Tak se pojďme zase na zpátek. To je prostě, když bys třeba do začátku chtěl nějaký ty enderperly, protože myslím si, že asi nejtěžší ze začátku, nebo největší oprus jsou ty enderperly, protože když chceš začít ender.io, tak, nebo já nevím, jak začínáš ty, to bychom pak když tak prokrali. No a když se tady podíváš, pro tebe třeba důležitá věc je tady v tom přímo srubu, tady máš portál, technické zázemí, tam tě vezmu. Tady je samozřejmě ten ME crafting systém. Můžeš si tady vzít plno hodně různých surovin, ale tohle není úplně jakoby nejvíc, co tady máme. Protože když tady půjdeš za mnou do toho technického zázemí, tak v prvním patře tady vidíme nějaký takový ty technické věci. To je hezký, to jsem se vyšvejk. Jo, a tady taková to je dílna Hackerspace, kde si každý může přijít a na přístrojích si pořešit, co potřebuje, jsem pochopil. Přesně, ale hlavně, když se podíváš tady do toho ME terminálu, tak pokud to někdo nepřesunul, tak v tomhle terminálu bylo hodně surovin, ne? To jo, tak ne. Jo, je. Něčeho, jo, 98 000 redstoneů a tak. Jasně. Jak co, asi to bude chtít 33 s obou případně. Goldů. Je tady i silikon, strašně moc silikonu, tyjo, z Twilight Forestu, tady to už je vidět, že někdo tady těží právě z Twilightu. My máme totiž někde, já nevím, jestli to už je postavený, máme i lasery snad. Aha. Jo, jinak přesně jak říkáš, tady si můžeš přes laser drilly, nebo co to přes lasery dělat, a tady už je nějaký gendastry. To jsou nějaké včelky, jo, no, jsou, přesně. No, jasně. To už ty lidi fakt přehánějí, co tady staví. No, jak to vypadá tady moc pěkně, no, je to takový hodně zajímavý. To už je pak na každém, jak si dokáže odolat tomu lákání, jakože neudělat to tady, ale udělat si to svoje vlastní. Přesně tak. Takže to je schopnosti odolávat lákadlům. Úplně na pětku, že jo? Úplně dolů. Reaktorům, jo, jasan. Tady máme reaktory a to je to, co asi způsobuje takový to, že na tom spawnu to trošinku laguje, protože máme tady 4 turbíny, no a ty jedou, ani nevím, čím se krmějí, jak se krmějí. No, já jsem si říkal, že logicky, když to na spawnu laguje, ale když na spawnu nejsem, tak to nelaguje, přitom spawn je vlastně naloadovaný vždycky, že jo, ten je, proto je spawn. To je právě pravidlo, tak já bych čekal, že to je spíš něco jakoby optického, že když někdo na spawnu, jo, tak něco se vykresluje, co je náročné. Protože když na spawnu nejsem a spawn přesto běží, nebo na spawnu je třeba i někdo jiný, takže je naloadovaný, ale já tam nejsem, tak stejně mám vysoké FPS, takže jakoby čekal bych, že to je nějaká vlastnost toho místa, když se vykreslí opravdu. Je to možné, že to můžou dělat, já jsem se zase vrátil nahoru. Jo, teď tě hledám, jasně. Tušíš, kolik je asi celkový výkon elektrický toho, kolik to produkuje? Jo, to si můžu poklikat turbíny a podívat se. Hodně, vím, že hodně. Hele, já si myslím, že venku úplně, jo. Úplně venku, jsem tady na náměstí. Tady ty vrtule, no, bych typoval nebo něco. To můžou dělat právě tamhle ty vrtule. A tady, když se podíváš, jo, jinak tady je taky hodně dobrý. Jo, nástěnka, no, šikovné. Nástěnka, co kdo by měl dělat, jo. Jak server, kdo se k čemu jakoby přitom. Server žije. Jo. Jinak, ježiš, tamhle nevím, co to sakra je. Kdo to tam postavil? Tam taková nízká polokopule, no, tam nic není, na to jsem taky nahlížel, co to má být. Jinak to tady skloněné. Máme tu elektriku, jestli jsi viděl, to je jo, engineering, no, immersion, je. Nebo jak to je, immersive engineering. No. To je úplně hustý. Já se předpokládám, že elektrika se produkuje tady někde v tom domečku. V té vodě, z vody, no. Přesně tak. Já se jenom tady podívám zatím, co je to tady za tu kopuli, co se tady zase někdo zbláznil. Případně teda
od Los Houbose už jsem dostal základní jetpack, takže můžem i lítat, není Já problém. vůbec nemám žádný jetpack. Jo tak, aha. Jinak bych, hned bych lítal. No, ale když se přesuneme tady o té zajímavé kopule, co si tady někdo postavil, bože můj, tak tady plavu. Je teď už je krásně vidět ten spawn na té minimapě, jo, to je krásný. Ten kompas. No, ružice. Tak tady, když se podíváš, tak tady máme Tinker's Construct, který Aha. samozřejmě nikdo nepoužívá, co ti mám Kovárna. Povědět. Tady nepoužívá? Jsme jakože každý svoje, nebo nejedou Tinkers vůbec? Ono to Spíš. Nemá cenu, jak máš, máš slévárnu, tak občas sem někdo přijde, udělá si nějaký nástroj, ale jinak jako, že bychom přesto nějak hromadně něco jeli, jako třeba Jasně. když máš, já nevím, Agrarian Skies nebo něco, kde se to hodně využívalo. Jo. Jinak tady to je moc hezký, tady to dělal, Ježíš, teď mi to vypadlo, ten mě zabije. Ježíšmarja, mám ho před očima. Spike, jasně, tady vydal Spike a můžeš tady zkusit. Už to zkoušel, to Jo, jo. To jsem dokonce viděl jako jedno z mála videí, jak to stavěl. No, to je Computer paráda. Craftový výtah. Ten je úplně špičkovej. A vede to do dolů. To jo. vede dolů a tam by měl být právě, když se dostaneš dolů, tak, ježiš, já jsem tady málem pustil vozík nějaký. Když se prostě dostaneš tam dolů, tak tam je vchod jakoby do toho Twilight Forestu, jo, tam jo. portál. Ano, je tam to mi udělaný ukazovali. Bridge Mine a právě jakoby, aby to mělo trošku, protože samozřejmě mohli jsme udělat tamhle někde portál taky, jo, ale aby to jakoby vypadalo, že když chceš fakt těžit, tak musíš jít do dolů, tak tam máme důl. Jinak tady nějaký most. Tady už se jde do nějaký industriální zóny. Jo. Koukám, to udělali z nějakého úplně jiného materiálu. Ježiš. Je další nástěnka. Aha, tu jsem asi, jo, tu jsem viděl, to jsou nějaké ty výhrušky. Greenpeace, jo. no. Tady někdo jel s olejem, nebo co to bylo, kreosot, jo. Jo, ono to totiž tamhle to. Je pěkná taková story, když přijdu jako a netuším nic, tak si tady přečtu takovým komiksovým stylem, že narážím na cedulky a z toho si postupně skládám ten příběh, co se tu vlastně dělo. Oni Pěkné. Kluci strašně vtipujou, tady byla ještě cedulka, ona ještě tady je. Jo, že, po že budou, on, protože tady tu industriální zónu dělal Kibu a právě kluci na druhé straně se šadranem a spol, zelená energie, větrné mlýny a tak, ne? Tak mezi sebou jakoby začali se takhle jakoby kočkovat. Takže zbytek tak zaměstnanců po kouskách a tady v bedně je dokonce ruka zaměstnance číslo Přesně jedna. Tak. Nice. Jinak tady to je taky ten úplně ten, ježiš, kde to je tady, Immersive Engineering, původně byl tady i funkční, to znamená, že tady byly i takový pásy, který fakt jakoby jo, to chodili. Je drtič, jo. A ten funguje bohužel, když jsem to někdo skočil. Aha. Ty pásy už tam nejsou, je to z toho důvodu, že jsme si říkali, že by to mohla být jedna z věcí, jo, právě jak ty si říkal opticky, která by mohla způsobovat ty lagy. Takže tady z toho. Tady ty cihly dělají ti taky takové škaredé efekty, jako grafické, že tam běhají po nich. Ne, to vidíš, ne. Je dobře, jo, OK. To možná bude dělat, ty máš určitě nějaký ten, viď? Optifine. Optifine. A tuším, že něco se v tom Optifineu vypíná, protože mi to někdo říkal, jo. ale už nevím to. Jo, jinak tady ještě z té industriální budovy se dá taky někam dostat, tady po kolejích. A tady je pak krásně vidět. Tady jo, to ti pak ukážu, to nevím, jestli jsem ti ukazoval. Tady si ti někdo ukazoval. No, ale jinak tady se dostaneš akorát někde, kde se jakoby těží, takže já se zase dostanu na zpátek. A stejně se, počkej, skočím tam, půjde to. Já se stejně zase zabiju, že jo, když tam skočím. Je tam voda? Není. Máš jetpack, vy. Já mám jetpack, já jsem Tak je to dobrý, tak já se tam dopravím to. Mám tam jít dolů, jo, teda? Já můžu jít s tebou naokolo, však. A nebo tak, no, já pojedu výtahem. A nebo, jo, já počkám a pojedu výtahem taky a diváci moji vidí, jak to tam to je taky pravda, vypadá. No, já se tam zatím nějak dostanu, protože tam je celkem zajímavá věc, mně se to líbilo. Já už teďko nevím přesně, jak se tam dostává, doufám, že to furt funguje tak, jak to udělal právě Spike. Tam je Spikeova laboratoř, nevím, jestli ti Aha, ukazoval. Tu jsem asi neviděl, tam dole jsem byl, prohlížel jsem si to, ale na tu jsem asi nenarazil.
Počkej, já se teď snažím dostat nějakým způsobem do toho výtahu, ale nedaří. Musíš se. Si sednout do vozíku, že jo? Kliknout To na něj. to se snažím. Aha. Pravým, levým, ale tak, konečně. Jo. Takže jedem do třetího patra. Zmizel. super. Tak. Ne, jsem blbej do druhého patra. To jsem celý já. Do druhého patra, to je krásný, to se fakt Spikeovi povedlo. Tak, jsem tady v tom druhém patře. Já si přivolám výtah. OK. Neboli vozík. Druhého teda, takže jedem do druhého. Přesně tak. Ty jo, to je paráda tady. Ta chodba, jo, takhle. Aha. Tak, už tě vidím. Aha, tohle tak. Jsem viděl, ale tam se dá někam asi vlézt, co? To jsou dveře, mi teď dochází. Tady je jenom jeden oheň schoří. Aha, wow. A ono už to funguje na jeden oheň. Jo, už to zmizelo. Jeden oheň. A druhý oheň. Tak, a jdeme nahoru. No, tak na to jsem potřeboval průvodce, no. Tohle jsem sám neobjevil. A tady už je právě to náznak Spikeovy tajné laboratoře. Ale tím, že jsme to teď zveřejnili na videu, tak už to moc tajné není. A to nevadí. Ale je to pěkně udělaný, fakt jsem to pěkně udělal. Tak já zase... Zavře se to samo, jo. Aha. Přesně tak. Tak já vyjedu do ty jedničky. No tady je vůbec vyhezkaná průrva všelijak. Ta průrva je právě pěkná, tyjo. To je to se to... Jsme měli fakt štěstí na spawn, ten spawn se mi jakoby líbí, ten vypadá fakt pěkně. No, je to hezké. Já jdu zase na námko, na náměstí. OK. Je, možná bych ti mohl ještě ukázat, když půjdeme na náměstí, jednu takovou věc, se mi líbí. Jo, když tak pojď za mnou, ty mě vidíš na mapě, viď? Asi tě najdu, zatím jedu nahoru. Jo, jedeš nahoru. Kde to si, jo, tady si. Tady nevím, jestli jsi viděl tu mapu. To je nové asi ta mapa, no, tu jsem neviděl. Vlastně teď jsem ji viděl, ve videu asi zase ulo s houbou se, ale nevěděl jsem, kde je. Jo, myslel jsem, že někde u něj. Aha, pěkně. Tak to vypadá fakt superově. Nice. To znamená, že to tady už někde něco nastaví taky. Tady jsem měl, tady mám někde bydleníčko. Bůh ví, co mi tam bydlím dostaví. Zatím předběžně tam nahoře někde. Někde nahoře. Jestli se nepletu teďka, teda nevím, teď jsem dezorientován, nebo možná dole, asi dole. Jinak tady pak máš ještě nějaký takový ty stromofarmy, to znamená, ty, že tady... Tu jsou stromofarmy, tady máš stromofarmu přímo. Aha, to vozík odsud, aha. No ten vozík jakoby to zčesává, vidíš? To je takový ten, nevím, jestli to znáš, Steve Scarts. Vím, že to existuje, ale on teda těží z těch stromů, aniž by vyrostli, jo? A oni vyrostou. Oni jo. Jak vyrostou, tak on jede okolo nich. Jasně, aha. A tady ten vozík je dělaný tak, že on má, když se na něj podíváš, tak má solární energii. On se dovede, až bude světlo, tak se tady to, co je nahoře, se rozevře a on dovede fungovat právě i na solární energii. Aha. Normálně, ale samozřejmě ještě spotřebovává nějaký dřevo, aby v noci mohl jezdit. Jinak tady to byla taková ta industriální část. Tady už máš takovou magic část, kde máš právě Witchery z jedné strany tady a z druhé strany je nějaký náznak botanie. Přesně tak. Na to jsem se díval. Já musím se přiznat, že jsem ještě nikdy Witchery nedělal. Já taky ne, právě že se chystám tady na tomhle serveru zkusit takové ty magické mody, které nikdy moc mě nebrali, tak jim dám šanci. Jo, určitě to stojí za to. Neříkám, že je to něco hustopekelnicky krutopřísného, co bys jako to, ale Šadranovi se to dost líbí a jo. Vypadá to celkem pěkně. Vždyť jsi byl u toho druhého vyvolávání bosů, vy? Jo, pěkné. Teďka bych potřeboval rychle ne, ale nějaké jídlo. Vím, že tu někde byly chleby, ale vůbec netuším, kde jsem je viděl. Ukážu ti. Byl tady, tu nějaký generátor chlebu. Mlínice, tady máme mlín přímo. Jo, aha, logicky.
No, tak. Uzrní bude chleba někde poblíž. Přesně tak. A tady by mělo být. Tady Jo. dokonce máš i toasty. Nebo toasty, ano, tohle jsem myslel. Paráda. Taky se najím. Takže tady máš normální jídlo. Tady se pak dá jít nějak nahoru, jinak je to spíš pro okrasu. Já ani nevím, kolik to generuje RFek, jestli se to na něco vyplatí, nevyplatí. Tady pak Jo. máme ještě enchantírnu, když se podíváš, tak tady máme normálně enchantírnu, je tady i ta experience Sprcha, sprcha, aha. to znamená, že klasika, on to na tebe začne pršet. Jo. Je tady toho docela dost, protože když se podíváš, tady Tady ve... jsou navíc ještě XPčka i ve formě těch, No. jasně, berries. Přesně, takže Odsud to žere, jo, jasně. mělo by to No, tak zadat. jasně, jasně, ne, nejasně, ale jak to Češe, tušíš? Češe to tím Až z těch faktory. vzdálených? Mělo by, a myslím, že to je Mine Factory, nebo jak se to jmenuje, ta věc, co to tam češe. Taková ta, myslím, že to je Mine Factory, takový to klasický, co ti češe třeba i stromy a tak, jak máš takový ten mod, Mine Factory, Mine Factory nebo loaded, jasně. Factorization, nebo něco takového. Factorization spíš ne, ten tu myslím není dokonce. A Já bych typoval, že Mine Factory, ale jako nějaký takový ten planter, harvester a takové něco. no, něco v tom Vlastně stylu. ten harvester, Harvester. asi jo, harvester možná umí, jo, to Harvester. vlastně ano, Přesně jo. tak. Jasan. Jinak tady už se dostáváme do takové části, kde je taková zvířecí farma. To znamená, jako kůže a vajíčka a Kůže možná. právě myslím, že ne. Myslím, že tu krávy nejsou. Já jsem tady právě Nejsou chodil. krávy. To To je hrozný. vlastně pak mi bylo vysvětleno logicky, že krávy si můžu naspawnovat tam v tom miléniu. Jo, ale jinak krávy Aha, jsou tu. nejsou, Jsou tu, ale kecám. myslím, že teda máš pravdu, že z nich není žádný výstup. Jo, ta věc je co? To je, já si zapnu. Feeder nějaký? Jenom krmidlo. Ne, Ne, jo, není. feed station. Jo, aha. A nic tam asi není. Já jsem Jo. na ně zapínat nepůjdu, ale šel jsem tady Jo, do tam otvoru. jsou blízká. No jo, hrubá síla zvítězila. Jak tady zase někdo začíná s kytkama, tomu přeju hodně štěstí, to mě fakt nikdy nešlo s kytkama. S S včelkama. včelkama, no. Včelky mě bavily. Chvilku jsem je zkoušel a docela mě to bavilo, když se na to udělá správný stroj. Já jsem na to úplně levý. No, tady už to jede, tady už to jede. Jo, to No jsou ty a... gendastrové, no. A jinak, tyjo, to je asi k serveru všechno. Jinak jsou tady takový jakoby nepsaný pravidla, neměl by si nějak zatěžovat server nějakýma kravinama. Dřív jsme měli třeba problém v tom, že třeba hodně kluci spadli do takového, že prostě museli mít od všeho kvadrilion surovin, takže jim běželo 17 turbín, do toho 10 tisíc laser drillů a tak dále a tak dále. Jo, a pak to strašně zatěžovalo server. Jinak, To je právě takový můj strach, protože tohle je můj druhý server teprve, předtím ještě nějaká pekárna a teď tohle, takže moc jako nemám přehled vlastně o tom, co zatěžuje server. Jo? Takže jestli jsou nějaké typy rovnou něco Ale takového hloupička. nejznámějšího, zatěžovacího. Nazdar. To je, jako Vím, toho že se neboj. třeba buildcraftová query se prý nemá používat, spíš ta Ender, ne Ender, jo, ano, Ender No, query ta Ender, a ale to je takové. asi kvůli entitám, víš, protože ono, když to něco vytěží, a tak ono tam může zůstávat nějaký problémy s tou mapou. Zatímco, když ty to děláš tou Ender queryno, tak ona jakoby to akorát nahrazuje hlínou, takže tam nevznikají žádný jakoby vadný entity nebo něco takového. Ale Co to prší? myslím, že to vypadá. Ember. No, Čemu to je? ty vody, to jsem vždycky vyhazoval. Vím, že to snad na Towncraft nebo na něco takového, No, z nebo já. Towncrafteru to je, ale nevím. To budu zkoumat, dobře. No, a jinak to je asi tak všechno. Tam pak Ještě vzadu, jsem měl no. dotaz, myslím, že tady zrovna tahle místnost, to je nějaká rozvodná? Ne. Někde to No je ta taková mapa, asi. tady nahoře, tam se akorát. Vedou do toho právě ty dráty, jsou tam baterky uvnitř, ale jenom mě zajímal,
účel. Já mám pocit, že to byla tahle, že ji možná už přestavili. Je to Podle těch možné, drátů by to máš mělo jít pravdu, poznat, tak kam tohle vedou. bylo Nevedou, ono. aha, jo. Tohle bylo ono, protože tady něco takového opravdu bylo, ale Jo. teď už je to jenom mapa. Jo, Jinak dobrá. koukám, kluci už dělají i nějaký cesty, snad. Jo, to někdo minule říkal, no, že dělal nějakou cestu. Ty, to je hrozný. To tam pěkně No, vidět. jinak tamhle právě nahoře Los Hobos, tuším. Tady dole vůbec nevím, někde by tady měl bydlet. Teď nevím, jestli Brit nebo někdo. Já už jsem A si prošel jakž takž, mám tam waypointy, u některých waypointů mám jakože někdo a někdo dvě, ale hodně lidí má cedulky, takže jsem věděl, byl jsem schopen identifikovat, kdo tam bydlí. no, já bydlím někde tamhle, ale já než se zabydlím, to bude chvilku trvat. No tak jo, tak já ti přeju, ať se ti tady na serveru líbí, mezi náma. Děkuji. Jo, zatím to vypadá, že jo. Tak jako vždycky jsou první dny, to je vždycky No, to je takový. vždycky nadšení, jasně. Ale to vydrží třeba. OK, takže děkuji za provedení. Nemáš zač? I mý diváci asi děkuji. A vy doma u televizních obrazovek se mějte. Čau, čau.